Ahoj lidi, vítám vás Foxík u mé nové hry, kterou hraju. Jmenuje se to Drakensang. Já hraju na serveru Hredur. Tady mám už Ranger lukostřelec 25, čaroděj 27 a rytíř 12. A já si tady založím novou postavu, s kterou budu natáčet. A bude to asi čaroděj nebo válečník. Nejvyšší zbraní je vědění a asi toho kouzelníka. No, kouzelníka. Jak se budeme jmenovat? Takže Foxík 38. Tak, jak vidíte, sice mám jen 20 temných mincí, to je tady měna. Takže takhle se dělají, no to z začátku vás to bavit nebude, za začátky jsou sakryš nudný. Mě to opravdu ze začátku taky nebaví. Moment, ne, vůbec s M-kem si zapnete mapu tady. Mě to popravdě ze začátku vůbec nebaví, je to takový nudný. Ale pak až jste ty větší levely, tak je to takový zajímavější, lepší, no. Krystaly pravdy. Jak vidíte, teď se tady ukázalo, co jak se jmenuje. To je, když zmášneme CTRL. A jak vidíte, tam máme moment začátečnickou tyč. No, nevadí. Měď ta padá úplně ze všeho, z příšer. Skoro pořád z truhel, když máte štěstí, tak vám z té truhly může padnout, jak se to jmenuje, no, esence, krystaly pravdy a temné mince, to jsou tohleto. Je tohleto. Jak vidíte, jsme level 1,5. Tady by měl být boss, bradavičnatá čarodějnice, nebo jak se jmenuje. To si popravdě nepamatuju, ale nevadí. Padla na, ano, vylepšené látkové rukavice. Kdyby někdo se začínal s tím. Počkejte. Učednická tyč, level 2. Tak prvně zabiju toho bossa, pak vám něco s tím ukážu. Kdybyste si nevěděli rady z začátečnici. Jo. Všechno být vám a takhle pozbírám vždycky. Takže tady na tohleto kliknete pravým a kliknete na tohle. On se vám ukáže a máte to. Mám prostě zelený. Pak ještě tyhle rukavice. Kritické zranění. Ty jsou dobrý na to, že jsou na level 1. Jo, už můžeme lepší hůlku, jak vidíte. No tak, a tady si dáváte talenty. Tenhle dostanete vždycky z level up. Tady znaky, to jsou ty knížky, co padly. A tady vidíte ty korunky. Tady. Tak až jich budete mít vždycky, ty jsou ze zápasu, ty jsou tady křížek, zápas. A normálně tím pluskem si to přidáváte. No. Tyto temní mince jsou dobrý. No to nám padly body života +3.
na to kliknete pravým a pak levým kliknete na ten prsten nebo věc, do čeho to chcete dát, ale musí tam být ty prázdný sloty, jak vidíte pod tím drahokamem. Vykřičník je, že to máte úkol, otazník, že je splněný ten úkol. Teď jdeme do města. No. Takže já jsem zpátky a tady vidíte na levé straně událost jsou levnější drak a kůň, nějaký vraník a no ten drak. Pak toto je za denní přihlášení, přijmout. A tady denní mise. Tak ta neobyčejná je dobrá. No to bych asi spolní s vyrobením 3 předmětů. Dáme tohleto. A pak si dávejte spíš ty, tady to si můžete zavřít chat. Na tu bedínku kliknete pravým a co si nechávejte na hůlku. Až budete mít 4 věci, tak v dalším městě, omlouvám se, jsem zpátky, tak tady si vezmeme další úkol, tady jsou ty, co za to dostanete. Jo, ještě se vám chci omluvit za to, že jsem ty dlouho nenatáčel, no, za to se vám omlouvám, jelikož jsem byl tak trošku nadovolený. A tam jsem byl 2 týdny, takže jsem je natáčet nemohl. Za to se vám omlouvám a jdu vám to vynahradit touto hrou. Jak vidíte, z této hry budu určitě natáčet dlouho. Tato hra mě prostě baví. Hraju na tom Hereduru na světě, myslím, že to je, na to se pak ještě podívám a řeknu vám. A byly tady takový truhlíny a teď tady jsou paklíče. Předtím byla bronzová, stříbrná a truhla a ještě zlatá, myslím, že, a to je všechno. A to teď jsou jedna jediná kouzelná, neobyčejná, legendární. No, jsem zpátky, omlouvám se, ale oni jsou úplně zabití. Jo, tohle je ta esence, která vám může spadnout z truhel. Sakra, jdeme blbě, nevadí. Musím jít do sebe. To teď sbíráme, no, nevadí. Tady na mapě ty otazníky, buď to máte splněný úkol, anebo zrovna něco berete, jakoby... No, třeba z tohohle sudu. Pálenka. Co? Jo, aha, už utek. Už se nás bojí. Jo, kostlivci. A takovýhle bedinky vám padají ze všeho. A jelikož já nevím, proč mi jich padalo hodně, jelikož je ve všech mám jenom jednu helmu a já potřebuji popravdě jenom jednu. A padlo mi jich dohromady 9. To takhle, pokud neseberete první, tak vám tam padají furt, no. Nikdy problém, protože pak můžete mít plný inventář. A tady z těchto kostlivců padají docela temní mince. Takže tady asi chvilku pobudem. Sice jsme na level 2 a oni leveli 3, au. Vylepšený. Tak si je docela dáváme. Na level. Takže 2 level.
Ne, no, pardon. Nevadí, nevadí. 5, 8, co tam je? Kritické zranění plus 21%. Ano, to jsem si vždycky přál. Ano, level 3 jsem si vždycky přál být. Tady se vám ukazuje, co už jste třeba odemkli. Tak, tady si přidáme další. No, tady jsou to, co si chce, co vám nabízejí. Nekopujte to. Takhle od malého levelu stojí to, myslím, že 179 korun. Ale nekupujte to, je to zbytečný. Jak vidí. Kolikátka to je 4? To bychom dokázali taky. Pardon. Ano, jo. Nástroje. Jo, tady máme ještě ty životy. Jo, kolečkem si dáváte tohleto, jak vidíte, už máme 2. Tak teď děláme okradený zloděje, takže jdeme zabíjet ty malý gobliny, nebo co to je za obludy. Si přesně nepamatuju. No, tak toto jsou goblini. Jo, tohle to sbírejte, to se vám pak hodí na opravy a takový. Na koupení koně na začátek, koně pak vám něco ukážu. Ale to vám ukážu už na tom mým lukostřelci, ne. Na tom druhém kouzelníkovi, na ty 27. Vám ukážu, já tam ještě koně nemám, ještě nemám odemklý talenty. To jsou ty knížečky. No a tak doděláme úkoly a budeme asi... Ano. Dochází málo many. Teď nám padl vylepšený límec na level 2, takže určitě prozkoumáme. A padlo nám tam hodnota zbroje, no nic moc, nevadí. Pásek. No, prstínek. Aha, to ještě nemůžu až od levelu 6. No co, nevadí. Tak pojďte, holky. No, docela dobrá zbraň, no takže je vylepšená jenom. Moment, nemáme to hotový, proč se vracím? Nevadí. Tak co? Kde jste kdo? Bych nechal měť. Jak vidíte tady ty žaludy, to jsou drakeny, které se získávají při eventech. A při eventech si ještě za ně můžete kupovat takový ty temný kraviny a takový, no. A takový, to popravdě nemám, ale to vám ukážu ve městě, lidi to tam dělají takový ty kravinky, víte co. Uvidíte. Takže už máme 7 z 12. 8 z 12. Ano, bahna. Prudce úžasný. Au.
Level 4 jsou. Docela, jak vidíte, se na nich expíme. Pardon. Jsem zmáčknul shift. Jestli chcete, můžeme jít zabít bájního bose. Ale jo, jdeme. Aha, level 6, level 6, level 7, level 8. Oni nedají samotný bose. Bez tak, jestli jsou ve skupině. No, to jsou nubky. Tak, je jich tady moc, to nemá cenu ani tam být. Oni takhle vyžírají. Dneska jsou ty velký levely tak trošku nějaký bych to řekl divný, neřekl, retardovaný. Prostě máte quest a najednou tam vidíte takovou 20, která vám tam zabíjí furt bosse na jednu ránu a vy ho nemůžete vůbec zabít, i když ho máte v úkolu. Aby vám z něj padla věc a on pak napíše do chatu muhaha. Úplná retardace prostě. No co, necháme retardy retardama? No, teď jsem ho někomu vyžral, nevadí. To nesnáším taky, než mě furt vyžírají. Jo. No, on ho vyžral mě, no dobrý. Jsme si kvit. Co? Prstínek, no. Těch máme už tak trošku 3 Vy víte co. Takže jsem zpět a jak vidíte, jsem ve městě. A už jako mám hotový ty questy, ty otazníky víte. Takže nám to udělá možná level 4. A to bude asi... sakra, omlouvám se. To bude asi konec. Asi nebudu na mě. No, tak odevzdáme otazníky, vezmeme vykřičníky a dneska už budu tak končit, no. Jo, měli bychom mít neobyčejnou výstroj. Jo, tady jak vidíte, klikneme na ní pravým a padlo nám tam neobyčejný řetěz, který prozkoumáme za 30. Úžasný. 31 krystalů pravdy. Na tom jsou 3 sloty, ale jo, prozkoumáme tak se tady. Měj to zítra, no, nevím kdy. Takže čau. Konečně. Čau.